Servus a vítejte. Tahle hra by v mým podání mohla trvat 20-25 hodin, protože podle stránky How Long To Beat, tam je tak asi 16, kolem 16 hodin, že se dá dohrát. To hlavní. Jenže hraju to já. Proto jsem řekl těch 20 až 25. Ale musíme k tomu připočíst asi tak 80 hodin na to moje cestování, protože než najdu cestu kam dál, tak to těch 80 zabere. Takže se máme těšit, nebo můžeme těšit na 100 hodin v této skvělý malý blbosti. Tak, vlítnem teda sem, tady nevím, jestli jako to má smysl, nebo ne, počkat, já to zkusím tady projít rovnou sem. Hele, vypadni. Jo, tam je zase nějaký pošuk, ty vole, střeleckej. Hele, blbečku, nebudeš po mně beztrestně střílet šípama. Vypadni. Tak. Tady, počkat, hej, tady jsem to? Já jsem s tím tady něco udělal. A byl jsem... Do prčic! Ty kaj... No tak, ale... Přej mi ho! Dobrý, táček je dole, já jsem zase otra... Moment, co je tamhle tady dolů do sklepa? Do prčic! Krucifix, ale... Tento, super. Jo, tady jsem to prošel. Nebo počkat, tady jsem to... Že tady zase tyhle něco... zamčenýho. Co je zase tady, ty vole, za blb... DUPR! Já se posedu. Kurva, vole. Tam byl nějaký vole, vyprcaný hnusák. 102 koldů jsem ztratil. Co děláte, prdel, ty vole? Ježiš, promiň, kámo. Počkat, kolik máme peněz? 920, dobrý. Hele, na tyhle ty kašlu, i když ty vole, abych fakt jako každým tím... Hej! Tak, brambora, počkej, jdu tudy. Mně se tam úplně nechce, ty vole. Mně se tam fakt jako úplně nechce, ty vole. Hele, kreteni! Hele, ty kretene! Jo, to je nějaká zase lítací píčovina, vole. Vypadni! Počkej, ty krete! Doprčic, já nemám, ty vole, život! Kurva! Doprčic, ty vole, ty... Já jsem neměl život, do píči připravený, vole. Jak to, že... Skulbat? No, to mě nezajímá, tak nějaký pí... Jak 260, ty vole, když jsem měl... Kolik mi zase vzali další stovku, ty vole, kreténi? Já zase nebudu mít, ty vole, já budu bez peněz, ty vole. Prdele, vole. Já budu se tohleto začít používat, ty vole. Vypadni jim. Tak, dobrý. Takže asi... Oprčit. Vypadni, potřebuji peníze. 6? Jenom 6 peněz? Ty kreténe. Kolik mi dáš? 11 peněz, dobrý. Budu potřebovat ty vole všechny prachy světa, vole. Ach jo, takže... Takhle, dobrý. Takhle. Hej, kretene. Prdeli! Dobrý. Já nevím, co tady, ty vole. Jdu do hajzlu. Byl nějaký, ty vole? Počkat. Nejdřív si vezmem tohle. Doprčit! Hej, co se... Aha! No super! To se mi hodí. Spadni. Tak, super. Kam mám jít, ty vole? Dupr! Vypadni!
Další o... Village... Duprčit! Village of Smiles. Dupr... Tak takhle se odděčujete? Duprčit! Duprčit, ty vole, já se potřebuji napít. Dopr... Já jsem kokot, ty... Hej, cokoliv, 530, ty vole, já potřebuji někde, ale ty vole, další ten oltáříček, abych si tam postavil, vole, tu posranou píčovinu. Jo, počkat, já už můžu dolů. Další stovku jsi mi vzal, ty vole. Tam zase 800. Zase se, počkej, jdi dolů. Jdi spodem. Tak, super, konečně se to podařilo otevřít. Pozor! Jdi do hajzlu. Tak, super. Jdi do hajzlu. Jdi do hajzlu, jsem řekl. Smrde. Céčko, vem to. Dobrý, dobrý. Tak. Dobrý, tak. Village of Smiles. Hej, vy kreteni! Ty debilní hovno, vole, do prdele, počkej! Do prdele, vole, jdi do hajzlu! Jak tady toho... Prdele! Vypad... Ty debilní hovno, vole! Do prdele, na něj? Jušel... To je jedno, vole, ať mi sebere všechno, vole, mě to fuk. Ty vole, další 90, ty vole! Prdele, vole! Vypadni! Vypadni! No prdele s tebou! Jdi do hajzlu! Vole! Kurva vole, kreténe! Počkej, počkej, počkej. F... Hele, sleduj. Ty debile, vole! Já na tebe seru, debilní hovno, vole. OK. Ne, nemůžu se na tebe vysrat. Nemůžu se na tebe vysrat. Ou, počkej, počkej, počkej. Ty kreténe! Do píči zase, ty vole! To je zmrt, vole, já ne... Vole, ukrad mi 130 a... A ztratil jsem 130. Ty vole, tady budu ztrácet, vole, akorát prachy, ty vole, na tady to mamrdovi, ty vole, do píče, proč se na to nevyseru, vole? Och jo. Je. Uhni do prčic, ty vole, vypadni. Ty kr... Hej, můžeš jít do pr... Pozem! A jste zatracenej. Hej, tak děláš si prdel. No tak. Hej, tohle je na hovno, protože... Dobrý, jdeme ven. OK. Hej, jak to, že... Tak seš píča, vol... Do pr... Hej! Píči fixtě, vol! Já ho nepřeskočím, ty vole. Do píči, vole, kurva! Dělej. Ser na tebe, ty sračko! Jdi do prdele! Hej, tyhle mi serou, vole. Ty píčoviny, vejbaný. Hej, ale... Ser mě. Tak seš pi... Pojď sem! Dík, debile. Tak, super.
Co jsem to vzal? Nějakou pičovinu zas, vole. OK. Hej, ty vole, ten neudělá nic, ty vole, do píči. Respektive... Hej, počkej, ty kreténe! Nemáš to, blbečku. Vypadni, debile, sru na tebe. Dobrý, díky, dej to sem. Hej, počkej, počkej, počkej. Ty debile! Počka, co jsem to vzal? Co? Nevím. Nějakou sůl? Hej, můžem? Dupr! No tak, ale děl hajzlu. Tak. No tak, vem to. Aha. Do prdele, ty kreténe. Jo, aha. Je tady nějaký automatický, vole. Vy jste tady vybavený, ty vole. Hej, kurva, kam mám jít do prdele? To je nějaký další pošup, ty vole. Hej, já vůbec nevím, kam jdu, ty vole. Hej, děláte si srandu. Dopi! Já se pobleju, vole. To snad není možný, ty vole, do prdele, vole. 35, vole, nebo 300. Hej, děláte si, kurva, srandu. Hej, vole, kam mám jít do prdele vůbec, ty vole? Vypadni! Vypadni! Tak, jen to. Tyhle tady vůbec nevím. Vypadni, blbečku. Tak. A vidíš, kretén. Debilové, vole. Byl jak blbouni. No, já jsem idiot. Počkat. Kuriozita. Jaký persistent face takovému utrpení? Will enjoy them? No. Such a brave. Bla bla bla, bla bla bla. Consume. Hm, tak nic, ale tak tam mám nějaký... Nějakou možnost. Do prčic! Hej, můžu, ale... Haha! Soul shield. Talk. Back home, bla bla bla, nějaký bla bla bla, search, dead and memories. What do I craft? Takže buy, co bych si mohl koupit? Bouchačku nějakou? Ne, prodat. Prodat, počkej, ne, hej, můžu to prodat. Upgrade. Tohle. Za 250 soli, jdi do prdele. Tak nic, díky. OK. No, konečně, ty vole. Tree of Skills, máme tam něco, já si jdu tady, ty vole, počkat. Gain Dexterity. Tady to mi dá sílu. Jo, beru.
Tady to do síly, do vůle síly, tady to jde do síly. Two hand, jasný, beru. Tak, protože mi serou, vole, kreténi všude, ty vole. Hele, beru, co se... Blacksmith boots! Počkat, takže tohle... Aha, já mám jenom boty. 28. Ty vole, fire defense. Strike defense 15. Ne. To je ale hovno. Tady... Tyhle, tam je to proti tomu, proti ohni. Proti ohni. Ale já potřebuji standardní strike defense. Takže nic, kámo, ale díky. Ty vole, kde jsi... Hej, já vůbec nevím, co dělám. Respektive... To je... Nebo ne? Vůbec nevím, kam jdu. Dopr... Počkat, tudy jsem se skákal. Ne, to bylo něco jiného. Prdele, do prčic! Aha, tady jsou skrytý poklady. Teď jste všichni v to hajzlu. Hele. Hej ty! Blbečku! Ty vole! Jo, počká, tady odsud jsem vlastně přišel. Hele, kreténe. Jdi do prdele! Počkej, já potřebuju to. Pitíčko si vzít. Ha! Co to děláš? Kuldy mimint! Ty vole, další prstínek! Beru prstínek další. Co dělá? Locks minimum stamina. Dobrý, mám sice, nevím k čemu, ale... Do prčic, já nechci nahoru, já chci tady dolů, vole, zjistit. Jak jsem na tom? Tady nějaký další... Ne, tady už jsem byl, nebo nebyl? Nebyl. Počkej, tak pojď, blbečku. Jak to, že... Jo, dobrý. Jsem se lekl, ty vole, že... Počkat, Bardic Ear, torch. Hele, ty vole, upadla ti hlava, kámo. Hej, ty krete... Sa... Ty ve, co to zas je, vole, za blbost? Ty kretene! Do prdele, pičo, stávej! Do prdele! Ty vole, pičo! Hej, jdi do hejzlu! Jdi do hejzlu! Můžeš! Ty pičo! Hej, já jsem... Do pr... 1355, ty vole, to je v prdeli! Tak jo, jdem ho zabít. Nevím sice, kde ho najdu, vole, pošuka, ale někde ho... Jak to, že jsem zas... Ne, nejsem. Dopí... Ty seš kokot. To nic, jdeme Počkej! Jo, dobrý. Pastička, dobrý, tak. Hele, kreténe. Vypadni. Na prdele uhni! Ty debil... No sar mě, vole, blbečku, vyjebanej! Píčo si. Tak, ale vezmeme si pitíčko radši. Tak, pojď blbečku. No pojď blbečku, no pojď. To je debil. No prdele. Hej ty kreténe, hej ti. Hej, teď já jo. Ty jsi sajrajt, ty vole. Dobrý. Kdo mi to vzal, ale? Tak, má si co? Do prčic. Já vůbec nevím.
Já chci zpátky! Hej, jak jsi tady objevil takhle rychle, ty mamrde? Já totiž nevím. Do prčic? Hej, jak to že? Hej, ale já chci zpátky svý dušičky! Ale no tak! Ty vole, kurva! Čekat radši... Ty debile, vole! Hej, dej mi zpátky mý dušičky! Je tamhle ten, to je... No tak, ale jdi do prdele! Jo, mám je zpátky! Aspoň myslím. Super. Jdi do prdele. Táčku, nebo netopíre, nebo co se jí zač, vole. Tak, super, teď bych měl jít. Teď bych měl jít. Vůbec nevím kam, ty vole. Hej, tam nic není! Do prdele! Tak proč jsem sem šel, ty vole? Do prčic. Tak, blbouni. Hej, já potřebuji ale... Ale najít to... Ne! Prdele, do prd... Ne, jdi do hajzlu, píčo, vole! Hej, můžeš jít do prdele. Ty vole, kurva, co to je za sračku? Ty vole, teď jsem se nepřed... Ty prdele! Dobrý. Do prd... Ty vole, tak to mě poser! Ty vole, nemám žádný to, vole. Tak vem tohle. Trošku si... Hej, tamhle zase nějaký pošuk, vole. Počkat, něco zkusíme. Ale blbost. Tady zkusíme, ale hovno. Hej, ale můžu jako nějak zamířit. To mi je jaksi hovnu. Prcám na to, dám si zpátky meč. Dám si zpátky skvělý meč. Ty vole, já potřebuji se dostat nějak zpátky nahoru, vole. Já se potřebuji dostat zpátky. OK, hele, jdeme zpátky. No tak ale, co je tady to, ty vole, za... Jenom nějaký strom, asi zvláštní. Hej, počkej. Já se potřebuji dostat tamhle. Jop. Dobr... Ty vole, dobře. Dobrý. A teď se musím dostat zpátky k tomu. Ty vole, 2400 skoro. Hele, židlička, tady nikdo nepotřebuje židličku. Tak, Village of Smiles. Je taky nikdo nepotřebuje židličku. To není ono! Tak, kolik si dáme? Ale dáme si levlíků, kolik půjde, vole. Dáme si levlíků, kolik půjde. Yes! Yes! 820, ty vole další, počkat, já potřebuju ještě něco. Tady inventář. Ale blbost. Tak, počkat, já to potřebuju takhle. Takže, šup. Hele, 815. Takže tady to je za 100. Doprčit, prosím to...
tady to je za 100 a tenhle větší je za... Ty vole, moment, 365. 615. To znamená... 365 jsem říkal, že jo? Takže 35... Takže 50, 250. No akorát nevím, ty vole, 880 beru. A další levlík je za kolik? 940, takže 100 bodíků potřebuju. Tak moment. Moment, hej kreténe! Do prčic, ty vás se pobleju. Já se... Ne, tady. Počkat, 100 bodíků. Hej ty! Jo, dobrý. Tak, dělej, potřebuju 100 bodíků. Kolik mi dal těch? Ty debile! 800, kolik tam bylo? 880? Nebo 900? Hej, kreténe! No vidíš, jak jsi blbej. Do prdele! 900, ty nevím, kolik tam bylo, vole. No nic, radši vezmeme ještě tohle. Dobrý, počkej, vem to. Tak, 940, ty vole, nevím, kolik tam bylo. Nevadí. Dělej trošku, ty vole, zrychlej, vole. Tak, a jdeme zkusit teda na dolů na toho pošuka. Co vymyslí? Tak, ale ne, make offering. Hej, k čemu? Dělaj zlu. Takže level up. 940. No tak jsem to udělal dobře. 5 bodíků mi vadit nebude. Tak, takže skills. Ty vole, tady je hodně skills. Willpower, k čemu mi je ta willpower? Determines, maximum stamina. Tyhle, to bych potřeboval tu staminu vlastně, ty vole, proč se? Dexterity, improves attack. To beru taky, yes. Tady to je dexterity. Počkej, já potřebuji tady staminu, yes. Sílu. Počkat, sílu nebo endurance. Maximum equipment load, hele, jako equipment load nechci, protože já to všechno budu, snad to bude moct být prodaný. Endurance, počkat, tady mám zase to, vole, jako moudrost vůbec nepoužívám, prostě jsem jenom prostě na sílu. Nechci říct, že ten, kdo má sílu, je úplně blbej. Počkat, tady willpower, stamina, to bych mohl. Tak, a tady willpower, další staminu. Já to dám do té síly ještě tady, to si píš. Tak dáme to do síly, budeme využívat úplně... Počkat, ještě se podívám tady. Ty vole. Tady to pak dává... Já tady potřebuju 3, ty vole. No ty vole. No tak pojď, hele. Jdeme na toho velkého pošuka. Možná, že to je další boss, já nevím. To prčic. Dobrý. Dobrý. Hele, vypadni. Nemám čas. No prčic ty kreténe, nemám čas. Asi akorát budu... Kolik jsem měl další... Další to... Počkat, takhle... Jdi do hajzlu, ta já si chci skočit, ale já chci spadnout tady, ty vole. Jdi do hajzlu, no prčit ty vole, ono to fakt na mě musí spadnout, tak to mě poser. Že bych to zkusil. Zkusíme se tam jít po... Jdi do háje. No tak, uhni, no dobrý, tak se jdem zkusit podívat, no. Haló, kreténe? Hej, ty debile! To je debil! Ty debil! Skvělý! Fakt skvělý, ty vole! Ale 150 mi nevadí, ale... Hej, já fakt vůbec nevím, ale kam mám chodit, ty vole! CO?! 179! Vy jste se úplně posr... Seskoč. Já se tam stejně asi musím dostat, ty vole. No, hele, kreténe, vypadni. Jak to, že... Ty debile, vole! Co jsem to vzal? Nějaký ucho, vole. K
čemu mi je bandití ucho, vole? Počkat. Moment, já se jdu ještě něco podívat. Tamten už zmizel. Tamten zmizel. Co máme tady? Já se poseru! Počkej. Vem si to. Hele, ring! Další ring, ty vole! Další prstínek budu ze mě. Zvyšuje endurance. To bylo ale to, co mi... Hej, vůbec nevím, kam jdu. Co jsem to vzal? Jdu prčit, ty kreténe! Vypadněte! Ty vám další bodíky do prč... Ty pič! Hej, k čemu by to bylo? Ale do prčic. Kurva, jsem chtěl... Počkat... Hej! Do prčic, uhni! Do prčic. Tak jo, jdeme. Jdeme si pro další bodíky, ty vole. Já chci na tom toho pošuka. Ty nemůžeš nějak jako sprintit, ty vole. Nemůžu se vrátit. Já, počkat, kolik mám těch belů? Ringů. Ne ringů. Bell of něco. Tak, ale hovno, nechci nic, vole. Tady jsem se chtěl, to je, tady jsem se chtěl podívat. Tak, level up, 1000. Co se podělali, ne? Další level up je za 1100. Ačkat, můžem tady něco prodat. Ne prodat, ale tady, no dobrý. Takže, buy. 60. Tyhle, tady mám, hele, 25 je kladivo. Tam je k hovnu. Takže, buy nic, upgrade. Můžeš mi upgradeovat tady bouchačku? 250. Hej, upgradeuj to! No, upgradeuj to! Díky, kámo! Můžem upgradeovat znova? Nemůžem. Já ho můžu upgradeovat jenom jednou. Ne, nemůžu. Nebo můžu. Ještě jednou. Dobrý! Počká, teď tam je... No, to je jedno, nevadí. Díky, kámo. Díky, kámo. Sice jsem možná udělal pičov... Počkat, zkusíme. Zkusíme, jak to bude fungovat. Hej, vole. Potřebuji nějakého pošuka, který se nechá... Počkat. Ty vole! Zase další ucho. Čemu mi jsou ty uši, vole? Tak pojď, blbečku. No ty jsi debil. Dopr... Ne, počkej. Já musím... Doprdele, vole, jdi do hajzlu. Píču si, vole, vyjebanej. Ale já jsem chtěl tady dolů. Jdi do hajzlu. Počkat, já budu potřebovat... asi tohle na pití. Moment, proč jsem si nevzal tohle? Raptor... Hleme se! Máme další ty? Nebo další? Jiný botičky. No, 15... Co? Hej, jak to, že... Moment, jak to, že nemůžu? Tak oni jsou... Jo, class 1, light armor. Aha. Jenže já tam mám strike 15. Tady ty...
Ty máš 6, ty 4. To není zas tak moc, vole, dolů. Ale zase mi to zvedne... Zvedne ten slash. Lightning. Poison. Ty beru, akorát, že potřebuji to... Počkat. Máme, jo, já tam můžu jenom tam. Hej, kde je ten pož... Jo, aha, on je úplně dole, vole. To jsem idiot. Jdi do prdele. Jdi do prdele! Ty kreténe, vypí... Ty jsi debil. Do píči, to je zmrdaná píčovina, vole. Ty vole, jděte do prdele! Ty vole, já nemůžu ani kliknout! Ty pičo, tak to mě poser. Já jsem se... Ty vole, no, to je jedno, vole. No, tak jsem ztratil další... Do píči, ty vole, mrtky, vole, vyjebaný. Dělej, vole, odnes mě už konečně, kurva. Takže, dolů. 4 flašky, počkej. Tak, 4 flašky. Přeskoč to už. Tak, počkej, počkej. Dobrý. 4 flašky a zkusíme... Vypadni! Vypadni! Ty kreténe! Hej, já se z vás pobleju. Ach jo. Tak pojď, blbečku. Hej, kreténe! Ty jsi debil, co? No, nevadí, jožiš! Jak to, že... Co děláte prdel, ne? Hej, děláš si ze mě prdel? Kurva. Já se posadu, vole. Koho mám? Jo, ono to, no to je jedno. Ty pičo, 229. Ty vole! Hej, oni si budou brát větší a větší procenta, ty vole. Hajzlové, vole. Určitě, ty vole, si budou větší a větší procenta, vole. Dopí... Fuj, dobrý, já na to už si zapomenu. Tak, super. Akorát, že tohle to mě fakt jako nebaví, ty vole. A vidíš, jaký jsi debil. Jdi do hajzlu. Jdi do hajzlu! Nebo jděte do hajzlu, vole, všichni. Tak, tady mám nějaký. Hleme se, vozíček. Teda vozíček. Hele, clouds, super, tak to zkusí. Aha. Já můžu mít na hlavě. To je super, ty vole. Tak to beru. Hele, všechno, všechno kromě... Hele, váha sice 6. Ale tohle to, ty vole, tohle prostě, jak to, že tohle ne... jo, aha, light 1 armor, vole, potřebuju. To je stejně menší, takže je to jedno. Ha, super. Ty vole, tady 28, 26, jo, 12, 19, to není až tolik jako poison. Ty vole, tak tohle by bylo hodně dobrý. Akorát já potřebuju to, ten class 1 light armor, vzít někde. Hm, super. Tohle taky, ty vole. 6,5, 8. No. A bodky. No, uvidíme. Hele, ale tak tohle to potřebuju, tohle to prostě musím mít na sobě. Jdi do prdele. Jdi do prdele! Čurva, jsi zasraný! Počkat, ne, já jdu dál, vole. Uvnitř, kreténe. Ty vole... Yes!
Jak to, že jsem, ty vole? Ne, napij se! Ty vole! Hej, to si děláte prdel, že? Ti už do prdele, jedová píčovino. Sůl, super. No, k čemu jsem... Jo, tady... Do prdele, ale musíš skočit, ty kreténe. Dobrý. Dobrý. To jsem... Co to, kurva? Hej, kde... Počkat, co mám tady? To není... Hej, počkat, inventář. Hej, ale můžu? Co jsem... Nevím. Já potřebuji nějakou prayer. Co je tohleto? Hej, jak... Increase attack reach. Equip. Jak jako equip? Jak to teda? Jo, tady! Počkat, increase attack speed. No tak to bych potřeboval. Radši rychlost, vole. Hej, to je všechno, jo? Aha. To je úplně hovnu, vole. Když si vezmu... No, to nezjistím. No, nevím. Nevadí. Takže to bylo jenom jako kvůli tomuhle tomu... Vypadni. Dobrý. Tyba, tady je další! Hej, já se potřebuji dostat zase nahoru, ty vole. Dupr! Já se poseru, vole. Dobrý, hej, jdi do prdele! Hej, počkej, vem to! A jdi dolů. Ne! Já se pobleju, vole, kam mám, kurva, do prdele? Kolik jsem ztratil? 1350, do prdele, fix! Hej, vole, kam mám, kurva, chodit, ty vole, nebo kde mám... Ty vole, kde je nějaká cesta do prdele, vole, já nevím, kam vůbec mám jít do prčic, ty vole. Já to prcám, ty vole, to je taková vymrdaná kundovina, vole. Vůbec nevím, ty vole, kam bych se měl dostat, vole, do píči. Nemám nějaký seznam úkolů, ty vole, tady mi řeknou, vole, otevřel jsi, vole, nevím co, vole. Paní, ty hajzlu, kreténe. Nevím, tam s tím jsem mluvil. No vidíš, debile. Tak. Tak, super. Dobrý. Vem to. Super. Říkám, vůbec nevím, kam jdu. Vůbec nevím, kdo mi vzal... Do prdele! Hej, neserte mě. Do prčic. OK. To je vymrdaná píčovina, ty vole! Já se poseru z tohohle toho. Co jsem vzal? Antidote. Hej, počkej, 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 vypadni. Hej, můžeš, ale... Ty kret... Já se pobleju. Já se pobleju z tohohle toho. No tak, ale dopí. Můžeš vyskočit na tu posr... Nemůže. Protože je idiot. Vem si tu posranou... Haleme se, mám nějakou další blbost. Tak čemu? Ne.
To k čemu mi to bylo? Co je tady to? Jo, to je... zbraň, jo? No, to je blbost. Vezmem si tady bouchačku. A druhou... Jo, počkat, já můžu mít tohleto. Jo, aha! Takže tady to je na rychlost. Do prděle, tohle je na rychlost. Aha, tak jsem idiot. Ty vás se tamhle nedostanu, vole. Tak, hej ptáčku. Nebo, ne, to není ptáček, to je... Takhle spadni. Dobrý, pitlík soli. Hej, jaký pošup mi vzal, nebo jaký pošup má ty? Vypadni, tyhle, to je zrychlení tý, vole. Zrychlení útoku. Ty vole, hej, tohle to mi bude srát jako hodně, ty vole. Hej, já fakt vůbec nevím, co dělám, ty vole. To je další pičus, vole. Ten by se na něj sral. Víš, toho sednu na tebe, kreténe. Doprdele, dělo hejdu. Med alchemist! Šílený alchymista! Ty vole! No tak to jdi do píči, ty mamrde skurvená. To jdi do píči, ty mamrde skurvená. Jdi do prdele, vole, jak mám asi ty vole do píči, ty vole! Zase ty vole, já to mrdám, já to prostě mrdám, vole, já potřebuji, nebo počkat, ještě něco zkusím. Tady, Cčko. Tree of Skills. Mám tady někde... Tady. Ne, počkat, jak to mám ale to... Tady odemknout. Jo, počkat, já bych měl teda Ender... Ne, počkat, bizdom. To nepotřebuju. Tady, Endurance. Maximum Equipment. Jo, počkat, já mám jedno. Ne, počkat, tady to... tohleto... Já tohle můžu asi teda, ale tady to je... Hele, síla. Zkusíme teda sílu. A zkusíme... Jo, počkat. Black Pearl, počkat. Hej, počkat. Hej, ale jak to, že jsem... To proč jsem ztratil i tohleto, vole? Nevadí. Dobrý, takže máme, hele, zkusíme ještě párkrát. Akorát ty vole... Jestli na mě bude posílat tam ty pošuky, ty vole, tak se prdeli. To se na to můžu vymrdat, vole. Vypadni. Kolik je potřeba na další tu? Na další level, tam bude nějaký přes 1000, ne? To píči, vole! Já jsem blbec. Počkat, kolik mám těch pitlíků se solí, vole? Co je tohleto? Ale... Antidote... To budu potřebovat... Inventář... Tady... Jeden a jeden, to znamená 100, ty vole, nevím, kolik mi vezme tamto, ty vole. Počkat, zkusíme. Ne, tohle bylo 250. Tak tohle bylo 250, tak počkat, 460. A tohle je... Ty vole, 960, tak to bylo za 500.
A kolik já že potřebuju tady na další level? Village of Smiles, jo? Strašně jsem se nasmál, ty vole. Do píči, vyskoč nahoru. Kolik teda potřebujeme dál? Nebo co potřebujeme dál, vole? Level up. 1100. A to by nemusel být problém. Kolik mi to vezme? Ty vole, na pětinu života, vole. Ach jo. Potřebuji ještě jednoho. Ten je tamhle. Dobrý, já nevím jestli... Tak dělej. Mám ty bodíky za něj taky. 35, super. Ale kašlu na tebe, já si jdu přesně tady pro bodík. Zkusíme naposled, nebo respektive ne naposled, ale ještě jednou. Ještě jednou v této epizodě toho pošuka. Jestli se teda k němu dostanu, vole, protože to je ty vole... Jako to je cesta ty vole úplně na hovno. Počkat, vezmu to takhle. Tak, Cčko, level up, jasný. Dej to tam. Tak, Tree of Skills, tyhle tady nevím jestli. Gain willpower, stamina, endurance. Počkat, tady. Stamina. Když vezmu tohle. Oh, nevím. Jo, to můžu tady, já nevím. Ale to je takových možností, ty vole. Ale to zase bude... No tak ale... Ty jsi debil. To on tamhle sedm. Ale... Dan. Díky. Poslední pokus. Pak na něj sedu. Tak, šup. Do prčic. Ale na tyhle ty kašlu na všechny, vole. Já se potřebuji dostat jenom... Vypadni. Neřvej, vole. Tak. Vypadni. Dobrý. Má nějaká ty vole mlha. Mlha přede mnou. Mlha za mnou, jdi do prdele. Hej, oni tady jsou pořád, ty vole, tady ty kreténi. Jo, počkat, ale já se... Dobrý. Hej, jdi do hajzlu, ty pičo! Hej, to je v prdeli, vole! Tak půjdeš sem, nebo nepůjdeš, ty kreténe? 20. Dobrý. Já si myslím, že jsem v hajzlu. Ale víš co, kreténe, seru na tebe, blbečku. Ty vole, on ještě něco vědomý, blbec. Hovno, vole, seru na já jsem chtěl na tu posranou žebřík, vole! Hej, můžeš přestat blbnout, vole, a začít ty, vole. Jo, to už je ono, vole, píči. Ach, jo, vole. Ty vůbec se nevím, jak na něj, ty vole. No nic. Jdem to zkusit. Tady ten pošuk vyjebanej, na mě bude házet, vole, vymrdaný, vole, píčoviny, vole. A já jdu do prdele. Hej, počkej. Ty debilé, vole, takhle, kurva, dělej něco. Ty vole, jdi do prdele. Jdi do prdele. By mohlo být, pojď nahoru, blbečku. Pojď nahoru, kreténe. Vyleze tamhle to. Já na něj nemám. OK. Do prdele. No tak. Seky ho! Jak to že... Počkej, napíš se, ty vole! No tak chcípni, pičo! Huhuuu!
Next boss is fucking down. Píčo. Super. Vankušišteš, vole, nevím. Berem. 5000. A co mám? A teď mám jako jít zase spát. Se mě tady někdo zabije, vole. Černá perla, ty vole. Hej, ale já chci... Mosik... Hej, ty vole, mám takových klíčů, ty vole, a nevím vůbec, k čemu jsou ty vole, do prdele, vole. Tady budu hledat jak čurák, ty vole, 300 miliard dveří, vole, který nikdy v životě nemůžu najít, ty vole. Nikdy v životě, vole. Jdi do prdele, kreténe. Haleme se, tady další. Stone se, cože jsem získal? Battle Eggs. Aha, tak to nic. Tak to nic. A co je tady tady tohleto, vole? Ty jo, jsem k čemu budou ty... Co, jo, to je zase nějaká ta. Hej, můžu... Hej, já se potřebuji dostat někam, nějak dolů. Já se poseru, ty vole, to jdi do prd... Ty vole, tak to snad ne, ale ty vole, jakou dopí... Return... tak někdo ho získal, vole, nevím kdo, vole, toho musím prostě najít, vole. A ještě 400. Hele, dalšího, nebo takhle. Porazil jsem bose, vole. Porazil jsem bose, to mě nezajímá, vole, víc mě nezajímá. Počkat. Není to tady, náhodou? Ne, tak to není ono. Do prdele, vole! Jdi do prdele. Hej, 5000, ty vole, 5000. Nemáš si duše náhodou, ty sračko? Nemáš, vole, viď, protože jsi blbej, vole. Tady. Tak. Ty vole! Tak pojď, ty kreténe. Nech se zabít. Blbečku jeden. To seš debil. Jdi do prdele. Hej, a teď ty vole, potřebuju najít někde někoho. Kdo má mý dušičky? Nebo respektive, kdo má mou hromádku soli. Hej, proč to nejsou tyhle ty? Dobrý, ten to nebyl. Prčic. Tak. Žeby. Tak pojď, blbečku. Díky, kreténe. Ha, super, já musím zpátky. Já se musím dostat nějak zpátky. Co jsem našel tady, ty vole. Nějaký další prsten. Do prčic! Seru na to. Do prd... No tak to je v prdeli. Projdi tam. Počkej. Já se radši napiju. Já se nějakým způsobem potřebuji dostat nahoru do prdele, vole. No, aspoň vezmeme tohle. Jdi do prdele! Hajzle, zatracenej! Tady na ty vždycky zapomenu. Hej, mohl bych, ale... Vypadni! Jdi do pí... Ty sračko! Tak, já se potřebuji dostat nějak, vole, Hej, jenom co se dostanu zpátky... Tak jdem... Jdi do prdele! Jo, dobrý. Nějakým způsobem jsem se dostal zpátky. Jdi do hajzlu! Ty kreténe! Ne, to není! Hej, to není ta cesta, vole! Do prdele. Hej, ale já se potřebuji dostat ty vole nějak, vole, neptejte se mě jak, ale potřebuji se dostat nahoru.
No! Vole. Jsem tady. Jo, jo, jo. Jdeme zpátky, mrdám na všechno, vole, nezajímá mě to. 6500, ty vole, to bude bodíků, ty vole, teda levlíků. To bude levlíků, ty vole. Kurva, to jsem myslel, že tyhle epizody, hej, a k čemu jsou ty vyprcaný klíče, ty vole, do prdele, úplně k hovnu, vole, já nevím, vole, jestli mám jít na druhou stranu, nebo, prdele, vole. No nic, dáme si dalších 8 levlíků, nejspíš, minimálně. Tak, dobrý, takže levelu. Jasný, berem. Jeden levlík. Druhý levlík. Třetí levlík. A čtvrtý levlík dáme ještě. Tohle level up. 1480. A počkat. 1580 potřebuju, jo? 1580. To snad ne. No a co? Ale dáme si poslední... Dílo, hajzlu. Dáme si poslední levlík. Počkat, tady ještě nahoru bych mohl. Dílo, hajzlu. 1580 potřebuju. Ty vole. Tak dělej. Tady jsi blbej, co? Dobrý. 1580. Tak pojďte. Tak, kolik jich potřebuji ještě? Ty ještě 100. Sam nechce tady ty vole vymýšlet. Za kolik mám tyhle ty? Ty vole 1515, jo. Tady nechce ty vole blbnout, vole. Tak vezmeme jenom tam ty dva. Si myslím, že bude do 80, vole. Počkat, nebo tady možná bude někdo. Hej, nahoře! Je kreténi! Můžete? Ne, nemůžete, ty vole. Hej, tady fakt nikdo není, ty vole, počkat. Hej, počkej, pojď sem! Dobrý. Máme, nemáme, jo? Ty kreténe! Já tě zabiju. Tak. Splnil jsem si levlík. Super, ale hovno. Tak, jdeme na to, jdem si dát další levlík. A uvidíme, ty vole, kolik budu mít. Ty vole, vůbec nevím, co mám dělat, vole. Sice jsem získal, ty vole, nějaký klíč další, sejmul jsem dva bose. Ale k čemu to je, ty vole, to fakt jako vůbec nevím. Takže level up, jasný, berem. Tak, podíváme se ještě na tady, ty vole, si tady něco můžu vymyslet. Tady už nic, ale tady, co dělá tohle? Willpower. Stamina. Abych mohl vzít. Jasný. Tady dexterity. A tak dexterity. Aha. Tady to je potom co? Další dexterity, tady to endurance. Tady máme, tady willpower. Hele, tady. Skilled weapons. Počkat, co tady? Ne. Jo, počkat, tady to jde do síly. Moment, já bych chtěl tady to. To znamená, tady to staminu berem. Tady to berem. Sílu na 15, co je tady to? Tady to je taky do síly, ne? Ne. Gain dexterity one hand, aha. Tady. To si píš. Jak to, že... Já mám teda 14. Počkat, tady máme willpower. To je stamina. Tak jo, jdeme do staminy. Jdeme sem. A... Tady zkusíme další útok. To si píš. Hele, nevím sice, co dělám. Ale... Pff, to se uvidí až příště. Kam se dostanu dál. Takže, díky moc za všechno. Mějte se a u příští epizody. Servus. A nezapomeň, jsi můj nejlepší fanoušek.